us. So back to what I was saying. Could be us. Čau nazdar, borci. Tak vyrážíme na ryby. Tentokrát jedeme na celý víkend od pátku do neděle k Vrchotovým Janovicům na klasický turnájek, který je každý rok. Je to takový menší rybníček tam a je to spíš takový sranda turnaj s přáteli, kde bude posezeníčko, něco k pití, něco dobrýho k jídlu a závody, kdo toho chytne nejvíc. Těším se, akorát teď ještě objíždím pár drobností, protože si kluci navymýšleli kraviny, co zapomněli, tak proto ještě jedu a uvidíme se pak u vody. Tak nazdár. Kuličku asi úplně jako nevinde. Hodně sladký, hodně tý. Já už jsem napůjdu tolik domkýtů, který jsem tady nikde pohádal. Když se na to vyčije někdo, vole. Jsem tento rok trénoval, abych vám byl podobný, kluci. Podívej se na sebe, vole, podívej se na mě. Ty debile, vole, ty co natáčíš, vole. Jdeš do hajzlu. Ahoj, youtubeři, já jsem Fanda a mám problémy s alkoholem. A jsme tlustí jako svině. Takhle mají vypadat rybáři. Ty vrť mi chleba, hajzle. Pane, jste velké, jak jsem to mrníka. Do piče, sorry. Do piče, vole. Či je to prud? Kusí, či to je prud, vole. Jak mi to je? Tam nemá
Je, promiň. Co bys na to řekl? Stalo se. Promiň. Prepáč, zabudol jsem. Já jsem chtěl vyfotit malýmu kapra. Počkej, ono vyfotím. Málo. Aňo, rybička? Tak, dobrý. Jo? To mám zpravit, to jsem. Jo. Pohladíš? Tak. Ale teďka, jak jsme jeli, tak někde je soustí. Někde to nevadí, ty vole. Aha, to je kulička, ty bojdýs. A chytíš tridový červa. On to natočí a chce vidět červa. Chytíš tridový červa? Tak mu chytíš. Ukaž. A ukaž tridový červa. A se nebojí toho červa. Já včera vešla na zahradě šmekám. Dej ho babi. Ty to já jí mám hrozně rád, tu mikinu. Nevím, ale jí mám hrozně rád. Ha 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 ha!
Tadaaa!